Říkal jsem si, že bych... Ano, dál už musíme po svých. Ještě než se dostaneme na dnešní festival, chtěl bych vám ukázat Máchovo jezero. Ne, že byste ho neznali, ale jedna taková zajímavost. Přesně ty kopce, kde jsou hrady, tvarovalo moře, které ustupovalo. Takže když někdo se nachází na hradě a řekne, tyjo, tady to je starý, tady se muselo vystřídat panovníků, tak si uvědomte, jak dlouho je tam ten kopec. Ty hrady jsou tam, řekněme, stovky let. Ale ty kopce jsou tam desítky milionů let. A právě u Máchova jezera mě ta fascinace pojí. Zůstaly tady potom moři bažiny. To se řekne festiák, ale těch aut, co se musí dojet. Dobrý den. Dobrý den. Od Lucky, no. Teda Lucka. A máte ji tak, nemáte ještě? Ještě ne, ještě ne, ale už v 9 to má. Ještě potřebuji ten... VIP? Fotopas? VIP. Děkuju. Zatím, naschle. Po každé musíte dostat pásky, někde kartičky a nálepku. Pěkný bahínko, co? To tam bude úplně všude. Dobrý, nechoď tak daleko. Vybalíme, dáme tam statuji a utíkáme za Luckou. Zdá, čau. To bylo hodnostný. Vyfotíte nás. No a nenechte se zmást tady tím klidem, já jsem totiž zavřená. Venku je strašně lidí. Hrozná zima. Tady je Coca-Cola.